Vítám vás v další lekci. Nyní se pokusíme podívat na kryptoaktiva trochu více očima státních institucí. Za co považuje Bitcoin náš právní řád? A reguluje vůbec Česká národní banka kryptoaktiva? Já nejsem právník ani daňový poradce. Berte prosím tyto informace tedy pouze za orientační, za určitý vstup do tématu, které budete muset řešit, pokud budete chtít s kryptoaktivy pracovat. Veškeré právní, daňové i účetní úkony je tedy potřeba konzultovat s profesionálem na danou oblast. Navíc je důležité si uvědomit, že to, co zde uslyšíte, je platné k srpnu roku 2020 a některé z těchto zákonů se mohou v průběhu času změnit. Ale nyní pojďme dál. A začněme rovnou právní povahou kryptoaktiv. Existují nejrůznější právní předpisy, které se aplikují zejména s ohledem na povahu tokenů kryptoaktiv. To znamená, zase jedná o nějaké platební tokeny, nebo již zmíněné utility tokeny, nebo třeba o investiční tokeny, které mají posléze formu cenného papíru. To znamená, takový investiční token, na něj bude pohlíženo především z pohledu zákona o kapitálovém trhu, ale to nemusí platit u tokenu, který slouží spíš jenom jako třeba slevový voucher pro příští nákupy. Dalším aspektem, který budete muset řešit, je případná povaha poskytovaných služeb, která souvisí s kryptoaktivy. Ať už se jedná o zákony proti praní špinavých peněz, případně o zákony spočívající v platebních službách, anebo zákony regulující kolektivní investování v případě, že byste využívali například některých fondových struktur. Kryptoaktiva jsou tedy nehmotné zaměnitelné movité věci. Lze je vlastnit, převádět, či s nima jinak právně disponovat. Dokonce lze s nimi pojit nejrůznější práva, například na podíl na zisku, nebo právo na pevný výnos a jiná. Nemůže se však jednat o listinný ani zaknihovaný cenný papír. No a pokud se trochu blíže zaměříme na zákon o některých opatřeních proti legalizaci výnosů z trestné činnosti a financování terorismu, takzvaný anti-money laundering zákon, tak ten nám udává, respektive udává povinným osobám identifikovat a kontrolovat klienty, kteří nakládají s takzvanými virtuálními měnami, což je pojem, který zastupuje právě již zmíněná kryptoaktiva. No a kdo jsou ty povinné osoby? Jsou to osoby, které jako předmět své podnikatelské činnosti kupují, prodávají, uchovávají, pro jiného spravují nebo zprostředkovávají nákup nebo prodej virtuální měny, případně poskytují další služby spojené s virtuální měnou. Následně můžete na obrazovce vidět, co všechno takové povinné osoby musí dělat. Dále můžete vidět název dvou společností, konkrétně Chain Analysis a CoinFirm, což jsou firmy, které se zaměřují na trackování blockchainových transakcí, čím se snaží zjistit, jestli povinná osoba, nebo pomáhají povinným osobám zjišťovat, zda kryptoměnové transakce, které přijímají, tak zda nepochází například z trestné činnosti a podobně. To znamená, i takové společnosti existují na trhu a dokonce se zabývají i tím, jak třeba deanonymizovat takové kryptoměny, jako je například Monero. Což je opravdu těžké, samozřejmě se jim to moc nedaří, ale je důležité říci, že anonymita v tomto ohledu není úplná nebo žádná, ale vždy v nějakém stupni a je možné ji v nějakém případě do nějaké míry rozklíčovat. A jak se dívá na tuto problematiku sama Česká národní banka? Podle České národní banky kryptoměny nejsou peněžní prostředky. Nejde tedy dle zákona o platebním styku o peníze, tedy alespoň u Bitcoinu ne. Nejedná se ani o elektronické peníze a ani o investiční nástroje. Ale zde pozor, protože při shromažďování peněžních prostředků nebo penězi ocenitelných věcí, což můžou být kryptoaktiva,
Za účelem jejich společného investování však již půjde o aktivitu regulovanou zákonem o investičních společnostech a investičních fondech. Půjde tedy o kolektivní investování. U ČNB ještě na chvilku zůstaneme, protože já jsem dohledal komentář viceguvernéra České národní banky Mojmíra Hampla, který se vyjadřuje ke kryptoaktivům vlastně neutrálně. Je to tedy nepřímo, řekněme, postoj České národní banky. On ke konci roku 2017, tedy v průběhu kryptohorečky, kdy spoustu lidí investovalo do kryptoaktiv a vlastně ani moc třeba nevěděli, do čeho investují, tak říkal, že jejich postoj ke kryptoměnám je nepomáhat, nechránit, neškodit, na druhou stranu nevodit investory za ruku. Tento neutrální postoj je mně relativně sympatický, a to především i z toho důvodu, že zrovna Česká republika je v globálním měřítku relativně malý hráč a pokud zde bude vznikat nějaká regulace, která by měla regulovat projekty, které ve své podstatě neznají hranic, tak s touto regulací musí přijít větší mocnosti, než jsme my. Posuňme se ale o kousek dál, a to rovnou k danění kryptoaktiv, tedy k dani z příjmu. Investice z kryptoaktivy v rámci správy vašeho vlastního majetku nejsou považovány za podnikání. To znamená, že nepodléhají sociálnímu ani zdravotnímu pojištění, avšak je potřeba je danit jako ostatní příjem, tedy dle paragrafu 10 zákona o dani z příjmu. V současnosti je zde naprostá absence nějakých zákonných výjimek. Jedná se tedy podle Generálního finančního ředitelství o nehmotnou movitnou věc, nejde o měnu ani o cenný papír. To znamená, že obchody s kryptoaktivy nejsou osvobozeny jako příjmy z kurzových rozdílů a ani na ně nelze aplikovat časový test 3 let, po kterém jako u akcí je daň odpuštěna. Zde je možná ještě zajímavé zmínit, že od daně je osvobozeno darování mezi příbuznými v přímé linii a některých v pobočné linii a manžela, tedy darování kryptoměn příbuzenstvu. Pokud budeme pokračovat daní, tak u fyzické osoby je relevantní, kdy vznikne příjem. Co to znamená? Pokud nakoupíte bitcoin a ten pouze držíte, nepromítne se to do vašeho daňového základu. To znamená, že pokud koupíte bitcoin a držíte ho několik let, tak není potřeba danit, protože vám nevznikl prozatím příjem. Pokud však realizujete zisk či ztrátu při jakékoliv směně, a to ať za fiat peníze, tedy státní peníze, nebo i za jinou kryptoměnu, to znamená, pokud směníte bitcoin například za Ethereum, nebo pokud za bitcoin nakoupíte zboží či službu, měla by se daná transakce promítnout do daňového přiznání. Obchodování na kryptoměnové burze lze hlídat pomocí různých nástrojů, které vám pomáhají s podklady právě pro daňové přiznání. To ale neplatí u právnické osoby, kde je relevantní i výnos na konci účetního období a kryptoaktiva je tedy potřeba účtovat jako dlouhodobý nehmotný majetek, případně jako zboží, anebo někdy i jako výrobky, a to v případě těžby kryptoměn. Těžení kryptoměn je totiž považováno za soustavnou činnost a tedy také za podnikání. A na závěr této lekce tu pro vás mám návrh globálního regulatorního rámce, který vytvořila mezinárodní organizace The Financial Action Task Force již v roce 2018. Bohužel tento návrh nevstoupil prozatím v platnost, protože se jednotlivé státní velmoci nedokázaly dohodnout, jak by taková regulace měla vypadat. Ač jsou si už státníci vědomi, že necenzurovatelné globální aplikace je potřeba regulovat, pokud regulovat, tak na globální úrovni, tak ke shodě zatím nedošlo. Ten návrh ale je takový, že samotné digitální aktiva můžeme rozdělit do vlastně 3 skupin s tím, že jedna z nich pravděpodobně moc regulována být nemusí, a to jsou ty již zmiňované utility tokeny, teda řekněme nějaké
slevové vouchery nebo poukázky na služby. Pak tu jsou klasická kryptoaktiva, což jsou jak kryptoaktiva, na kterých můžeme vytvářet nějaké sofistikovanější služby, tak i obyčejné kryptoměny, které držíme spíše z důvodu spekulace, což může být například Bitcoin. V tom prvním případě by šlo spíše o Ethereum třeba. No a pak tu máme další část, kde se jedná vlastně o tokenizované cenné papíry, tedy tokeny, které mají formy akcií, dluhopisů a jiných cenných papírů. No a v neposlední řadě nesmíme zapomenout na různé nástroje kolektivního investování a deriváty, které nad kryptoaktivy vznikají jako takové. Doufám tedy, že vám tato lekce pomohla získat lepší obrázek, jak komplexní může být pohled na kryptoaktiva z různých státních institucí a jak složité může být najít shodu napříč jednotlivými státy.